Dobrý den, tématem dnešní přednášky jsou dějiny Afghánistánu. Afganistán je země, která je obklopena důležitými geopolitickými mocnostmi. Když se podíváme na mapu, tak vidíme, že z hlediska dneška, ale zejména budoucnosti, stále klíčovější hra, roli ve světě hraje Čína. A samozřejmě Číně se jedná o obnovu tzv. hedvábné stezky, která samozřejmě šla v době starověku i středověku a hrála klíčový význam z hlediska transitního obchodu. Dneska Čína všechno staví na komunikacích, na železnici, staví na obchodu. V podstatě je to průmyslová velmoc, která svojí výrobou začíná překonávat Spojené státy americké. A pochopitelně je to mocnost, která, které vlastně patří budoucnost. A samozřejmě hraje důležitou roli i z hlediska dnešního Afghánistánu, protože spoustu obchodních, průmyslových a dalších aktivit vlastně Čína zaměřuje na Afghánistán z hlediska těžby surovin, z hlediska, z hlediska vývozu svých vlastních Produktu a samozřejmě i sféry v Libu, protože Čína velmi úzce, ale přece jenom sou, e, sousedí s Afghánistánem a samozřejmě se tam snaží pronikat co nejvýraznější. Nejvýrazněji. Dalším, dalším hráčem geopolitickým, když se podíváme na mapu, tak jednoznačně vidíme Indii, která samozřejmě podobně jako Čína chce do budoucna hrát stále důležitější roli v této geopolitické části světa. A navíc si musíme brát do úvahy také to, že geopoliticky soupeří se sousedním Pakistánem, s kterým vedli několik válek a samozřejmě se snaží získat vliv v dané oblasti a pochopitelně také proniknout geopoliticky do současného Afghánistánu. Co, co, co se týče přírodních podmínek, tak samozřejmě je to takový vnitrozemský stát. Dá se říct, že klíčovou zase roli... Z hlediska, z hlediska současnosti a budoucnosti, kromě zmíněných aktérů. Samozřejmě hraje dále Pakistán, to znamená nejdelší hranici samozřejmě Afganistán s Pakistánem. No a samozřejmě i z hlediska historie je důležitý i Írán, který sousedí na západě Afghánistánu. A samozřejmě je ještě řekněme, z minulosti, ale i v současnosti stále cítit určitý vliv Ruska, protože i Rusko samozřejmě hraje důležitou roli ve střední Ázii, už z hlediska toho, že, že vlastně historicky Rusové už v 19. století pronikali do oblasti Afghánistánu. No a samozřejmě v období po první světové válce sovětský svaz vlastně sousedil, sousedil s Afghánistánem a po rozpadu sovětského svazu si samozřejmě udržuje svůj vliv v těch postsovětských středoázijských republikách. Takže i z tohoto hlediska se samozřejmě musíme dívat na současný Afganistán z pohledu sousedů a z pohledu geopolitických hráčů v regionu. Co se týče obyvatelstva, tak tam je nejdůležitější jsou paštunové, paštunské kmeny, které vždycky historicky hrály klíčovou roli z hlediska státotvorného uspořádání Afganistánu. Musíme si také uvědomit to, že paštuni nežijí pouze v Afganistánu, ale žijí také v sousedním Pakistánu. A samozřejmě to vytváří celou řadu problémů, protože ta hranice je propustná a pochopitelně Paštunové by si mnohdy nejraději vytvořili svůj vlastní Paštunistán, stán, taky z hlediska křehké stability v Afganistánu a i Pakistánu. Je to taková důležitá záležitost, řekněme etnicita a pochopitelně ta etnická příslušnost, protože v Afganistánu a ale i v sousedním Pakistánu prvořadou úlohu hraje rodina, klán, kmen a teprve potom stát, takže ty státní prvky jsou velmi chabé a slabé a zejména v Afghánistánu samozřejmě ta autorita státu je, řekněme, minimální. Další důležité skupiny jsou táčíkové, hazarové, uzbekové. Co se týče náboženství, naprosto jednoznačně dominantní roli hraje islám a v tomto smyslu sunické náboženství, kterých těch sunitů je asi 80% z celé populace Afghánistánu. Samozřejmě, ta pestrost toho Afghánistánu vytváří celou řadu problémů. Dá se říci, že i na tom etnickém a náboženském základě se vlastně budou identity těch jednotlivých skupin, a samozřejmě i z hlediska, z hlediska těch vnitřních bojů v Afghánistánu to hraje velice důležitou, důležitou roli. Co se týče historie, tak samozřejmě mohli bychom dlouho probírat tu historii Afghánistánu, která je bohatá. Já jenom zmíním ta nejdůležitější fakta. Co se týče historie před naším letopočtem, co se týče pástého století před naším letopočtem až vlastně třetího století, tak klíčovou roli hrála Perská říše, která vlastně byla tehdy nejrozsáhlejší říší. Dá se říct, že Afghánistán tvořil takovou tu východní hranici Perské říše. Na západě vlastně sahala Perská říše až po Malou Ázii, snažili se podmanit evropské řeky, to se jim samozřejmě nepodařilo, nicméně dostali se do Afriky a podmanili si dnešní Egypt. Co se týče těch starších dějin z hlediska významu, tak samozřejmě obrovský význam má Alexandr Makedonský, protože Alexandr Makedonský rozvrátil, zničil Perskou říši, jeho armáda pronikla na území Afghánistánu, snažil se Afghánistán podmanit, Nicméně to se mu nedařilo, místní kmeny si tvrdě hájili svoji svobodu, takže tam vlastně tři roky musel bojovat. Byla to taková tvrdá protipovstalecká válka, kterou Aleksandr Makedonský se svou armádou vedl. Nakonec, nakonec došlo k rozhodnutí, že by bylo lepší to mírově urovnat tento spor. Rozhodl si vzít manželku místního kmenového vládce, jeho vojáci ho napodobili, takže tam byla taková masová svatba. Získal pocit, že to by mohlo stabilizovat situaci, nicméně když táhl do Indie, tak místní kmeny toho využili a začali se opět bouřit, takže samozřejmě okřídlené rčení orientem lze projít, nelze ho však dobít, který pronesl Aleksandr Makedonský, platí dodnes, takže to je taková hluboká pravda. Co se týče dalších, dalších výbojů, velice důležité jsou arabské výboje, co se týče samozřejmě nejenom toho, že arabové tehdy byli sjednoceni učením proroka Mohameda, to znamená, islám začal hrát takovou klíčovou roli z hlediska šíření své víry, to znamená, opravdu ohněm a mečem se tato víra šířila, šířila se směrem, směrem na východ, to znamená na území dnešního Afghánistánu. nicméně šlo to ještě dál na území dnešní západní Číny, severní Indie, dnešního Pakistánu, střední Asie. No a samozřejmě, co se týče západu, tak se dostali vlastně Arabové do severní Afriky, dostali se na hispánský poloostrov, dokonce Dokonce do Jižní Francie, kde byli zastaveni Karlem Martelem a vlastně v bitvě uplatně byli poraženi. Nicméně, samozřejmě, islám hrál vlastně klíčovou roli z hlediska, z hlediska identity, identity Afgánců, protože samozřejmě toto náboženství pak hrálo tu, hrál tu dominantní roli, která je samozřejmě cítit do dneška. Dalšími nájezdníky byly mongolové, kteří se snažili podmanit místní obyvatelstvo tam v podstatě dá se říci, dá se říci že města se tenkrát bránila, pochopitelně města, která se bránila a byla, byla pokořena, tak obyvatelstvo bylo vyvražděno, všechno bylo zničeno, protože mongolové byli vlastně velice krutí nájezdníci a je potřeba říci, že, že to samozřejmě zanechalo svoji zase obrovskou stopu v těch dějinách Afghánistánu. a je třeba říci, že je potřeba říci, že Benkov se tehdy dokonce nestavil na odpor, což je takový paradox, protože dnes je tomu přesně naopak. Ta novodobá afgánská státnost přichází s Ahmadem Šáchem Duráným, je to 18. století, kdy dochází de k sjednocení těch paštunských kmenů a na základě toho sjednocení paštunských kmenů se vlastně vytváří ta novodobá afgánská státnost. Pochopitelně ty hranice tehdejšího Afganistánu byly poněkud jiné, než jsou ty dnešní hranice. Je třeba říci, že on nejdříve narážel samozřejmě na odpor těch ostatních kmenových náčelníků, bylo třeba je pokořit, v podstatě násilím nebo úplatky získat. A dalším takovou cestou bylo, jak to udělat, byla vlastně porážka Peršanů, protože Peršané se vměšovali do těch afgánských záležitostí, no a samozřejmě porazit Mughalskou říši, která byla na území dnešního Pakistánu a severní Indie. Takže vlastně došlo nakonec k územnímu rozmachu. Dá se říci, že vlastně tehdejší Afganistán sahal až do dnešní severní Indie část dnešního Pakistánu, takže to bylo opravdu rozsáhlé území, nicméně samozřejmě nic netrvá věčně, takže to vždycky dáno silou panovníka, takže Durány sice byl silným sjednotitelem, nicméně jeho potomci už tak silní nebyli. A navíc se tam začaly křížit imperiální zájmy evropských mocností. Na jedné straně byli Britové, kteří už v tom 19. století samozřejmě ovládli Indii, a chtěli dále šířit své panství na sever, to znamená, chtěli si podmanit Afghánistán a samozřejmě ovlivňovat tu situaci ve střední Asii. Na druhou stranu tam bylo samozřejmě ruské impérium, které směřovalo opačným směrem, to znamená rusové se snažili proniknout na jich, snažili se dostat k indickému oceánu, no a tak samozřejmě tam hrozil ten střed mezi Brity a Rusy. A pochopitelně ten Afganistán se stal takovým nárazníkovým pásmem, to znamená nárazníkovým státem, o které vlastně tyto mocnosti soupeřily. A je třeba říci, že vlastně obě země se snažily spíše korumpovat, získat vliv, diplomatický jednat. A teprve ten nejzaší prostředek je vlastně, je vlastně násilí, ozbrojené násilí, to znamená použití armády, válka pokračování politiky jiným prostředky, jak říkával Klauzevic. A samozřejmě i v tomto smyslu se to projevilo. A Britové nakonec vyslali svůj expediční sbor, chtěli si tedy vojensky podmanit Afganistán. Nicméně, nicméně, tento, tento, plán, tento plán selhal, byla to ta první, Britsko-afgánská válka, která proběhla v letech 1838 až 1842. A je třeba říci, že zpočátku vše vypadalo slibně. Britská armáda tehdy se dostala do Kábulu, samozřejmě instalovala e, loutkového vládce, který samozřejmě byl plně poslušen britské koruně. A samozřejmě všechno fungovalo do té doby, než se afgánské kmeny, tedy hlavně paštůní, samozřejmě zbouřili. Jakmile došlo ke vzpouře, tak tento expediční sbor byl donucen vlastně k ústupu, to znamená musel ústupovat, nicméně cesta byla strasti plná, byly to samozřejmě neustálé útoky ze strany paštunských válečníků a nakonec tam došlo k tomu, že pouze plukovní lékař podal svědectví o tom, že celý britský expediční sbor byl zničen, takže tady to máme vizuálně. Britové napochodovali, dostali se do Kábulu, nakonec po povstání byli donuceni tedy k tomu strastiplnému ústupu. No a nakonec tady máme toho zoufalého plukovního lékaře, který se zachránil a podal svědectví o této první Afgánsko. Nebo britsko-afgánské válce. Ta druhá válka samozřejmě ta byla později, to znamená bylo potřeba zhojit rány, bylo třeba trochu zapomenout. Nicméně, nicméně jakoby historie se opakuje stále znovu v nových variacích, nicméně o tom stejném, takže vlastně znovu byla snaha o diplomatická jednání, nicméně byla neúspěšná. No a jakoby v reakci na to nakonec Britové se rozhodli k nové vojenské výpravě. Nicméně, nicméně ta, ta výprava dopadla úplně stejně jako ta první, to znamená jednání, neúspěšná jednání, pak se bojovalo a tady už máme britský útěk z Afghánistánu, takže tak to dopadla druhá britsko-afgánská válka. Samozřejmě ono došlo aspoň k tomu, že se zamezilo pronikání těch Rusů do Afghánistánu, to protože to byl takový výsledek těch jednání. Nicméně Afgánci zvítězili a zůstali jako nezávislý stát. Co se týče třetí britsko-afgánské války, tak to už bylo v období po první světové válce. Tam si musíme uvědomit, že první světová válka byla velkým zlomem. Z hlediska, z hlediska evropských, ale i světových dějin. Je to z pohledu toho, že vlastně došlo k velkému oslabení Velké Británie, přestože samozřejmě Britové byli vítězní. Nicméně už tehdy došlo k takovému výraznému oslabení. A oni se snažili po první válce znovu tedy konsolidovat své panství a samozřejmě ho i rozšířit. To se podařilo. Oni získali nová území po Osmanské říši, získali vlastně získali získali Palestínu, získali získali Irák, získali Jordánsko, to byly nové územní zisky a chtěli ještě Afghánistán, protože samozřejmě využili toho, že ruská říše zanikla, car byl svržen celá rodina byla popravena, vznikla prozatímní vláda, nicméně ta byla taky svržena. Bolševici se chopili moci, ale byla tam vlastně občanská válka v Rusku. A samozřejmě Britové se snažili využít této situace a postupovat dále na sever. Nicméně tady byli neúspěšní, přestože použili obrovskou 350 tisícovou armádu, ale opět, opět to selhalo a Afghánistán zůstal nezávislý. Tam bylo důležité také to, že nakonec vznikl Sovětský svaz 1922 a byly uzavřeny jednání nebo dohoda mezi tou novou vládou sovětskou a afgánskou o navázání diplomatických vztahů a samozřejmě ta snaha tam byla jakoby vytvářet takovou protiváhu proti tomu britskému, britskému impériu. Co se týče meziválečného období, tak tam je potřeba říci, že Britové používali tradičně své osvědčené bojovníky, to byly gurkové, kteří vlastně hlídali tu neklidnou severozápadní hranici, to znamená dnešní afgánsko-pakistánskou hranici, kde neustále probíhaly nějaké menší půdky, boje s těmi paštunskými kmeny. Nicméně už to nebyla nějaká velká válka, byly to spíš opravdu přestřelky a různé přepady. Nicméně, nicméně třeba říci, že Britové, Britové cítili, že raději do Afghánistánu vojensky už pronikat nebudou. Co se týče druhé světové války, tak to už bylo v době panování Záhyra Šáha. Tam je třeba říci, že tam byla zvolena asi velice moudrá politika z hlediska de facto neutrality země. Byla snaha neutralizovat jakékoliv snahy, zejména Němců, o to, aby byly podníceny v spoury paštunských kmenů, protože samozřejmě cílem britské, tedy německé politiky vůči britskému impériu bylo co nejvíce oslabit toto britské impérium. A pochopitelně ta politika Záhyra Šáha byla o tom vytvořit spíše stabilní prostředí a ty Brity příliš neprovokovat, takže nakonec byli všichni ti Němci, Italové, kteří tam žili v Afganistánu vypovězení. A samozřejmě byla snaha vytvářet takové velmi přátelské vztahy, jak se Sovětským svazem, tak s tím britským impériem. Nicméně situace se začíná prudce měnit po druhé světové válce. Dochází k tomu, že britské imperium de facto zaniká, protože jakmile přišli Britové o ten klenot, o ten svůj klenot britské imperiální říše, o britskou Indii, tak pochopitelně dochází k takovému postupnému jakoby, rozpouštění toho britského impéria vznikají dva státy, vzniká Indie a Pakistán, pochopitelně tam začínají ty první vojenské konflikty mezi, mezi Indií a Pakistanem A je třeba říci, že právě v této situaci Afghánistán pod záhyrem Šáhem zastává principiálně neutrální stanovisko, to znamená, nějakým způsobem se tam neangažuje vojensky, samozřejmě se snaží vytvářet takové ty pozitivní vztahy s těmi odcházejícími Brity. A se Sovětským svazem. Nicméně Velká Británie byla nahrazena další supervelmocí, která de facto se stává takovým hegemonem toho západního světa, a to byly Spojené státy americké. A Spojené státy americké jako kdyby pokračují v takzvané té velké hře, která se hrála v tom 19. století mezi Brity a Rusy. A de facto tam byly tedy vystřídáni a američané de facto přebírají tedy štafetový kolík a pokračují de facto v této politice, kterou předtím zastávala britská, britská, britská říše. A ten záhyr se snaží v, té, v tom období studené války, kdy de facto a ve studené válci buď, buď jste přítel nebo nepřítel, to znamená jednoznačně rozdělení, samozřejmě byly země třetího světa, které byly podporovány spojenými státy, byly to ty přátelé země, a pak naopak byly státy, které se snažily spolupracovat se Sovětským svazem a samozřejmě ty byly země, které byly připoutány k tomu východnímu, východnímu bloku a šly nějakou tou cestou nějakého svérázného socialismu podle těch místních podmínek. A samozřejmě ten Afghánistán nešel ani jednou z těch cest, snažil se o takovou neutrální politiku, snažil se jaksi manévrovat mezi těmito supervelmocemi a Zahir byl velice obratný panovník, kterému se to dařilo. Je třeba říci, že i tu vnitřní politiku dělal velice rozumně, velice promyšleně. To znamená, vedlo to k tomu, že se snažil, aby se nevytvářelo napětí mezi těmi jednotlivými etnickými a samozřejmě náboženskými skupinami v Afghánistánu, aby Afghánistán zůstal jednotným státem. A de facto dělal to tak, že vlastně netlačil na žádnou překotnou modernizaci, tak jak to chtěla ta levice, která, která by nejraději následovala Sovětský svaz, ale ani nebyl přehnaně konzervativní, tak jak to chtěla ta pravice, která chtěla spíše uchovat ty feudální vazby. Snažil se na takovou pomaličkou plynulou umírněnou modernizaci země a do značné míry se mu to, to, dařilo. Další jeho politika spočívala v tom, že vlastně těm kmenovým náčelníkům vlastně nechal tu autonomii, nevněšoval se do jejich záležitostí a snažil se spíše jakoby zastřešovat ten Afganistán na venek, to znamená tak formálně zastřešovat, aby to zase zůstal jednotný stát. Nicméně za jeho vlády byla stabilita, v podstatě mírové podmínky a na jeho dobu vlády se ještě z nostalgií samozřejmě vzpomíná dokonce do dneška. Nicméně nic trvá. věčně, v roku 1973 byl král svržen vojenským převratem a jeho synovec Daud se stal prezidentem a tady už začíná bod zlomu, protože tady začínají snahy o nějakou překotnou modernizaci, nicméně Daud se taky stažil ale manévrovat mezi tou levicí a pravicí, tak jak jsem to nastínil, nicméně se mu to už zdaleka tolik nedařilo, protože ten, ten Afghánistán se dostal jakéhosi pohybu a samozřejmě ti levicoví představitelé chtěli daleko hlubší reformy, než na které byl Daud ochoten přistoupit. No a samozřejmě v této situaci dochází nakonec k takzvané Dubnové revoluci v tom roce 1978, a to se dostali komunisté k moci. A samozřejmě v tento okamžik začínají velice pronikavé radikální reformy podle toho osvědčeného levicového receptu. To znamená, co nejvíce všechno zestátnit, ateizovat a samozřejmě udělávat ty pozemkové reformy, to znamená jakoby odstranit feudalismus. Samozřejmě všechny tyhle věci měly být jakoby ze dne na den uskutečněny, to znamená opravdu překotně radikálním způsobem, No a samozřejmě velmi brutálním způsobem, takže tam byl takový ten tradiční revoluční teror, kdy vlastně lidi byli popravováni, mučení, zatýkáni a samozřejmě neustále pro následování a samozřejmě zejména to pak cítili ti muslimové, protože samozřejmě ta společnost byla muslimská a ono to samozřejmě či víc taky radikalizovalo tu pravici, která byla jaksi zatlačena do pozadí, jakoby do ilegality zahnána a samozřejmě to všechno vedlo k tomu, že se začaly formovat odbojové skupiny proti tomu novému režimu. Ten program známe, samozřejmě známe ho ještě z Československa po únoru 1948, ze Sovětského svazu po, po, vlastně po tom, co bolševici převzali moc. A je třeba říci, že největší problém v Afghánistánu byla taková ta překotná ateizace země, to znamená snaha potlačit islám ve všech, ve všech jeho formách. A samozřejmě tohle všechno vedlo k tomu, že zejména to, ty venkovské, to venkovské obyvatelstvo, které bylo velmi zaostalé, bylo negramotné, tak samozřejmě tam nej, nejčastěji byl ten odpor proti tomu, nového, tomu novému režimu, samozřejmě v tom městě spíše více takový přijímali ty změny, které byly, zejména ti chudší obyvatelé měst. Nicméně nicméně ten venkov se ukázal jako rozhodující a tam to rozhodně, rozhodně, rozhodně nefungovalo ty změny a samozřejmě byla snaha tedy to nějakým způsobem narušovat. Dalším problémem byl ten, byl ten že vlastně revoluce požírá své vlastní děti. To znamená Hafizullah Amin se nakonec zmocnil vlády v rámci toho revolučního teroru. No a začal samozřejmě nejenom likvidovat tedy ty pomyslné odpůrce revoluce. Na straně té, řekněme, feudální pravice, ale on začal likvidovat i své vlastní spolustraníky, takže tam bylo spoustu těch jako vůčích komunistů, kteří by ho potenciálně nějak mohli ohrozit, popraveno. A to samozřejmě vyvolalo celkovou jakousi nestabilitu toho režimu. No a nakonec i Sovětský svaz se cítil jaksi zděšen tímto režimem Hafizula, amina, protože cítil, že je velmi nepevný a že by mohlo dojít k tomu, že by mohl padnout. No a samozřejmě v, tu, v ten okamžik tam začínají začínají, začíná jakoby, jakoby, odpor sílit, to znamená i v rámci té strany začaly různé jiné stranické skupiny v boji o moc samozřejmě proti Aminovi a nejvážnější odpor byl vlastně ze strany těch mužahedinů, to znamená bojovníků za islám, kteří byli financováni z muslimských zemí, ale samozřejmě také ze Spojených států amerických, to je potřeba říct si zcela jednoznačně, a o to více tam začaly být požadavky ze strany toho vedení o sovětskou pomoc, která by ten režim mohla, mohla zachránit. A ty ozbrojené skupiny samozřejmě vznikly ještě před příchodem tedy sovětské armády do Afghánistánu, byly velmi účinné a je třeba říct že ta afgánská armáda a policie nebyly schopni těmto skupinám jaksi zamezit v činnosti, to znamená, ten režim byl velmi, velmi mocensky slabý, labilní a pochopitelně něco vyselo ve vzduchu co by se, jak si, jak tu situaci řešit, stabilizovat. A v prosinci, respektive 27. prosince 79, 1979, dochází vlastně ke svržení Amina a bylo to vlastně díky tomu, že tam přišli sovětští vojáci, byla to sovětská intervence, která se snažila o stabilizaci těch poměrů. Měli už připraveného v letadle Babraka Karmala, což byl, předtím byl vyslanec v Praze a byl to vlastně takový loutkový představitel toho prosovětského nového režimu, režimu toho nového vedení, které mělo vystřídat toho zdiskreditovaného Amina. Samozřejmě to bylo potřeba zlikvidovat, na to se hodili jednotky z PECNAS, speciální jednotky tehdejší sovětské armády, kteří dobili ten prezidentský palác a zlikvidovali nejenom Amina, ale celou jeho rodinu a samozřejmě všechny ty jeho blízké spolupracovníky, kteří s ním byli jaksi spjati. Ti, kteří se od něho odvrátili, pak samozřejmě začali sloužit tomu novému režimu Babraka Karmala, ale je třeba říci, že v podstatě ten režim zase mohl fungovat jedině díky tomu, že tam byl kontingent sovětské armády, který de facto mocensky vystůžil ten nový režim a v podstatě on na svých bedrech pak nesl boj proti té ozbrojené opozici. Samozřejmě ta 40. armáda měla zpočátku takové omezené cíle, ono šlo o to v podstatě obsadit klíčové body, obsadit Kábul, samozřejmě další důležitá města, letiště a stabilizovat tu situaci. A původní plán byl takový, až se to stabilizuje, začne fungovat nová vláda a pochopitelně sovětská armáda se stáhne z Afghánistánu. No takový byl samozřejmě plán, nicméně od prvního výstřelu bylo zřejmé, že všechno nakonec bude jinak. Samozřejmě ty důvody k intervenci byly v celku jednoznačné. Sovětské vedení si přálo stabilizovat prosovětský režim v Afghánistánu, dosadit, řekněme, takový klientský režim, to znamená takovou loutku, která by fungovala podle představ Moskvy. A samozřejmě šlo o to, šlo o to jak si zamezit té ozbrojené opozici v té činnosti, bezpečnostně stabilizovat situaci a pochopitelně znovu vybudovat tu afgánskou armádu policii tak, aby mohla fungovat a aby mohla čelit těmto bezpečnostním rizikům. Tak takový byl samozřejmě plán. Další věci byly v, samozřejmě v tom, že e, Pakistán hrozil do té doby takovou si intervencí e, v Afganistánu, takže ta hrozba tam byla. Pak tam další bezpečnostním rizikem bylo to, že hrozilo, pokud by ten Afganistán byl proamerický, proislámský, propakistánský, tak tam samozřejmě hrozilo jakoby bezpečnostní riziko pro střední Asii, ty postsovětské tehdejší sovětské republiky, protože tam samozřejmě byly muslimové a muslimové by mohli jaksi být nakaženi tímto morem islamistickým a mohli by tam pak se pokusit svrhnout ten sovětský režim v těch jednotlivých republikách. Jo? Takže to samozřejmě to bylo takový bezpečnostní riziko, ať už Uzbekistánu, Tadžikistánu, protože etnicky samozřejmě Uzbekové, Tadžikové žijí jak v tehdejším, žili v tehdejším sovětském svazu, tak samozřejmě i na území Afghánistánu. takže to byl samozřejmě další obrovský problém. Je třeba říct že ta konvenční sovětská armáda nebyla jakoby školena, nebyla připravena na tento druh boje, oni byli připraveni na vojenské střetnutí proti Severoatlantické alianci, to znamená Varšavská smlouva měla bojovat tehdy se Severoatlantickou aliancí, ale rozhodně, rozhodně nebyli připraveni na takový ten protipovstalecký, protipartizánský způsob vedení války. A je třeba si, že od počátku se ukázali jako nejlepší bojovníci z řad sovětské armády, zejména vysadkáři a ty jednotky specnáz, které byly nasazovány přednostně v, těm, v bojích těmi mujahedými. Takže kdybychom si to sumarizovali, ta první fáze byla jasná, svrhnout Amina a v podstatě zabezpečit tu zemi. Tam ty etapy, samozřejmě oni si mysleli, že zůstane u té jedné etapy, u té první etapy nicméně nebylo, tam se zjistilo, že naopak ty boje začínají být stále, stále tvrdší, ten příval těch islamistických skupin do Afghánistánu stále, stále posiloval a samozřejmě i ta vojenská pomoc ze strany, ze strany těch jednotlivých zemí, ať už to bylo zejména tedy Pakistánu, Saudské Arábie, Spojených Arabských Emirátů, Kataru a dalších, stále, sílila. No a zejména tedy agenda to byla Spojených států amerických, protože samozřejmě ten plán byl takový, že poradce pro otázky národní bezpečnosti prezidenta Cartera v Břežinský vymyslel plán, jak, jak, vlastně vlákat Sověty do takzvané afgánské pasti, to znamená udělat všechno proto, aby Sovětská armáda intervenovala do Afghánistánu. No a pak podporou těch postaleckých skupin docílit toho aby, aby vlastně uštědřili Sovětskému svazu jeho Větnam. To znamená, Afganistán se měl, se stát sovětským Větnamem a v podstatě ten Sovětský svaz měl být výrazně oslaben. Ten plán Zbigněva Břežinského v podstatě bez zbytku vyšel, bylo to geniálně vymyšleno a samozřejmě realizováno. Takže, takže podpora těch povstaleckých skupin, islamistických skupin byla samozřejmě předtím, než tam ta sovětská armáda přišla. Což Zbigněv Břežinský samozřejmě, samozřejmě ve svých interview a v svých knížkách přiznává, z hlediska toho, že tam šlo o to docílit to Cíle maximálně oslabit Sovětský svaz a samozřejmě nakonec to vedlo vlastně de facto ke kolapsu Sovětského svazu, takže ty cíle byly bez zbytku splněny. Co se týče druhé etapy, tak tam je třeba říci, že to byla velice důležitá etapa, protože byla velmi dlouhá a samozřejmě tam ty ztráty začaly velmi výrazně narůstat. To znamená, sovětská armáda utrpěla obrovské ztráty a to, co na začátku té intervence bylo zřejmé generálnímu štábu, ministru obrany tehdy Sovětského svazu a dalším vojenským představitelům, tak se plně naplnilo. To znamená, oni věděli, že dojdu do dlouhodobého konfliktu, který se de facto nedá vyhrát a budou z toho plynout obrovské ztráty, obrovské problémy. Zatímco, když se tehdy hlasovalo v politběru, vyšlo to tenkrát o jeden hlas, KGB spíše chtěli intervenovat a tehdejší vlastně vedení se tedy rozhodlo vstoupit do Afghánistánu. Jenomže v tomto období, v tom roce 85, se k moci dostává tehdy nejmladší člen Politbira. Oni měli několik pohřbů v Sovětském svazu, nejdřív zevřel Leonid Ilič Brežněv, pak Konstantin Černěnko, pak Juri Andropov, to už bylo po roce, vždycky ten pohřeb, tak se nakonec rozhodli pro toho nejmladšího, aby se to neopakovalo a tak si vybrali Michala Gorbačova. A Gorbačov si tu generalitu, to vlastně tu elitu té sovětské armády nechal soustředit v Kremlu a promluvil jim do duše, řekl, že tu válku musí vyhrát do roka a musí veškeré zdroje prostředky dát na to, aby ta válka byla vyhraná. Takže sovětská armáda se tehdy opravdu velmi snažila, činila, nicméně ty ztráty opět narostly, to znamená byly de facto největší, co se týče toho krátkosti té etapy. A ono se to shodou okolností krylo s další takovou etapou, zase v pomoci CIA eh, mujahedinům, protože tehdy američané dodali eh, moderní rakety země-vzduch Stinger afgánským povstalcům. A tyto rakety byly velmi účinné a neexistovala proti nim účinná obrana. A takže ty ztráty sovětského letectva, tedy samozřejmě letadel a zejména vrtulníků, prudce narostly. A protože byli do té doby zvyklí na tu leteckou převahu, tak vlastně od toho okamžiku to byl obrovský problém, protože ta, že vlastně znejistili vlastně ty piloty a samozřejmě ty ztráty tam obrovským způsobem narostly a tím pádem i ta morálka tam výrazně, výrazně, výrazně poklesla. Bylo to samozřejmě dáno tím, že prezident Reagan, tehdy už byl u moci republikán Reagan, zvýšil tu vojenskou pomoc té opozici, samozřejmě i dělal takovou velice propagační kampaň pro ně, to znamená popularizoval takzvané bojovníky za svobodu proti komunistickému režimu, proti sovětské armádě a samozřejmě neustále, neustále se snažil o to, aby tato opozice v tomto boji zvítězila. A je třeba říci, že že samozřejmě těch oblastí bojů byla celá řada, byla to samozřejmě ta neklidná afgánsko-pakistánská hranice, byla to dokonce i hranice s Iránem, protože zase Irán tehdy taky podporoval tu opozici proti kábulské vládě, ale ti mujahedini operovali i uvnitř Afghánistánu a samozřejmě působili obrovské ztráty jednak sovětské armádě, samozřejmě té afgánské armádě a policii. A je třeba říci, že, že to bylo opravdu masovou, bylo to masovou záležitostí. Po té neúspěšné třetí etapě, kdy vlastně Michal Gorbačov si vyhodnotil tu záležitost, to znamená nechal si dát podrobné informace, a když zjistil, že ta válka se de facto asi těžko dá vyhrát, tak usoudil, že bude nejrozumější se z Afghánistánu stáhnout. A tady už jsme u čtvrté etapy léta 1987 až 1989. A tady už se vlastně začínají tedy ty jednotky sovětské armády postupně stahovat ze země, ale samozřejmě probíhaly neustále boje, ztráty tehdy byly stále ještě vysoké a je třeba říci, že samozřejmě snahou sovětského velení bylo, aby afgánská armáda a policie převzala tedy tu bojovou tíži na svá bedra, nicméně je potřeba říci, že ta morálka samozřejmě afgánců tehdy nebyla příliš vysoká, ale přesto, přesto dochází tedy k tomu postupnému stahování postupnému stahování sovětské, sovětské armády. Já už jsem hovořil o tom, že ty rakety Stinger byly velice, velice účinné, samozřejmě se používaly dál, nicméně pak už třeba ty ztráty tak nenarůstaly, protože se zase hledala jakási účinná obrana. A je třeba říci, je třeba říci zcela jednoznačně, že samozřejmě tam byla taky ta masovost nasazení těchto zbraňových systémů, těchto zbraní, které byly velice jednoduché pro obsluhu, to znamená, byly naváděny na teplo a samozřejmě i tito negramotní horalé, tito paštůni byli schopni s těmito moderními americkými zbraněmi bojovat. Co se týče sovětské armády, tak tam je třeba říct si, pár takových informací. Nebyla to žádná profesionální armáda, bylo jo, ale tam vojáci základní služby, samozřejmě ve velice špatných, řekněme, hygienických a sociálních podmínkách. Samozřejmě měli spoustu nemocí. Je třeba říct si také to, že samozřejmě se tam vystřídal obrovský počty vojáků, protože samozřejmě rotovali, Další věc byla samozřejmě to, že ten počet toho kontingentů nebyl příliš vysoký. V té 40. armádě bojovalo něco mezi 80 až 104 tisíci vojáky. A samozřejmě i ta logistika byla velmi, velmi problematická. Co se týče, co se týče těch ztrát na životech, tak jsou samozřejmě nějaké ty oficiální údaje, pak se to revidovalo, takže řekněme zhruba kolem 20 tis, 26 tisíc mrtvých. Ale obrovský počet zraněných, samozřejmě spousta lidí si odnesla takový posttraumatický stres, který se v té době v Sovětské armádě tolik neřešil. Nicméně, samozřejmě ty následky byly jakoby celoživotní. A je třeba říct si, že obrovské, obrovské množství lidí tam také nějaké onemocnilo těmi nemocemi z hlediska těch špatných hygienických podmínek, jak jsem o tom hovořil. A je třeba říct si, že obecně tehdy v Sovětské armádě byly obrovské ztráty. Za těch deset let tam byly ztráty ještě daleko vyšší z hlediska těch cvičení a působení toho šikanu, tak samozřejmě ty ztráty tam byly z dnešního pohledu samozřejmě neslíchané. Co se týče ztrát techniky, já bych řekl, že taková ta nejdůležitější záležitost byly ztráty vrtulníků, to znamená 333 vrtulníků bylo ztraceno v Afghánistánu, to byly vysoké ztráty, samozřejmě 118 letadel, ale pak samozřejmě zase jedna záležitost, která byla velmi, velmi citlivá, je logistika. Je třeba říci, že ztráta více než 11 tisíc automobilů a cistern, to bylo velice, velice, velice klíčové. Jakmile Sověti už těžko zásobovali ze vzduchu, protože ti Mujahedini používali ty své rakety Stinger, tak samozřejmě museli všechno spíše po zemi. A na zemi samozřejmě bylo taky spoustu ztrát, protože Mujahedini se cítili jaksi povzbuzení tím, že Sověti budou odcházet, takže zintenzivnili svoji bojovou činnost a pochopitelně ty ztráty pruce prudce začaly narůstat i z hlediska té techniky, tak jak jsem o tom hovořil. Co se týče afgánských strát, tak to do dneška nikdo nikdy nespočítal. Samozřejmě jsou to takové hrubé odhady. Zhruba se pohybují něco mezi jedním a dvěma miliony lidí, takže jsem uvedl tak něco mezi, takže 1,5 milionu ztráty. Je třeba říci, že samozřejmě Sověti tam používali těžké bombardéry, tu 16, to znamená, byly to takové ty plošné, bombardová takové plošné bombardování, to, co třeba Američani používali ve Větnamu, tak samozřejmě Sověti praktikovali v Afganistánu a tím pádem samozřejmě ty ztráty prudce narůstaly, bylo to takzvané bombardování oblastí, které ovládali povstalci, nebo tam bylo obyvatelstvo, které sympatizovalo s povstaleckými skupinami. Co se týče Mujahedinu, obrovský počet, 140 tisíc zhruba uvádí. Je třeba také vidět, že 5,5 milionů Afgánců uteklo do Pakistánu a Iránu. Je třeba říct si, že samozřejmě ty sousední země velice výrazně podporovaly tento odboj, to znamená, zejména v Pakistánu byl režim Ziaula Hakak, byl to generál Pučista, který se dostal k moci vojenským převratem, byl to velký islamista a tento člověk velmi se zasloužil o to, že ty výcvikové tábory v Pakistánu vznikly, byly podporovány finančně, v podstatě pakistánskou vojenskou rozvědkou a je třeba říci, že samozřejmě udělal všechno pro to, aby i ty ostatní státy mohly být zapojeny do tohoto protisovětského boje, takže samozřejmě zejména Spojené státy americké, státy NATO, ale všechny ty muslimské země arabského poloostrova, zejména tedy samozřejmě Saudská Arábie, ale i Čína podporovala povstalce, samozřejmě ty svoje zase povstalce, maoistické povstalce, ale Irán tehdy podporoval zase ty šítské skupiny, které operovaly tehdy vlastně na západě Afghánistánu. Takže je potřeba říct, že se de facto všichni spojili proti kábulskému režimu a zejména proti sovětské armádě. A samozřejmě to byly uvádění tehdy jako bojovníci, bojovníci za svobodu, mezi kterými byl například Usama bin Laden, který samozřejmě tehdy disponoval obrovskými finančními prostředky, díky tomu, že pocházel z velmi bohaté saudské rodiny a samozřejmě využíval i tu těžkou stavební techniku, protože firma byla de facto stavební firma, nebo rodina vlastně stavební firmu a samozřejmě toto zařízení se využívalo tehdy v těch 80. letech v Pakistánu v boji proti Sovětům a je třeba říci, že, že velmi, velmi účinným způsobem. Ta válka byla velice krutá, žádné ženevské konvence neplatily, Obrovské ztráty na životech tam byly. Samozřejmě, žádná pravidla se nerespektovala. Zajaci byli mučeni, pak byli popravováni. Je třeba říci, že sovětský voják se radši zastřelil, než by, než by upadl do zajetí, protože velice dobře věděl, co ho bude čekat. A samozřejmě, to mučení bylo někdy několika dení velice, velice kruté. A samozřejmě tehdy vlastně se používaly opravdu všechny způsoby k tomu, aby byli likvidováni nepřátelé. Sověti zase prováděli trestné výpravy a mnohé celé vesnice byly zničeny těmito trestnými výpravami. Nakonec vlastně to, co prorokoval Zbigněv Břežinský, to znamená, chtěl, aby z Afghánistánu se stal sovětský Větnam, tak tento plán de facto vyšel opravdu se tomu tak stalo a v roce 1989 sovětská armáda opustila Afghánistán s tím, že došlo k obrovskému oslabení Sovětského svazu, samozřejmě i z hlediska takové prestiže, protože to byla vlastně porážka od takového, ne žádného státu, ale de facto povstaleckých skupin a pochopitelně to mělo takové velké důsledky i z hlediska pak konečného rozpadu Sovětského svazu, takže to byl samozřejmě jeden z těch, jeden z těch důvodů, který se samozřejmě stal Jo, to je potřeba, je potřeba říct si zcela jednoznačně. E, finanční prostředky, které byly vynaloženy na tento boj, byly závratné. Byly to obrovské finanční prostředky, které samozřejmě vynakládaly jak Spojené státy, Saudové, ale i ty další, další země, které byly v té opozici proti, proti kábulskému režimu. Samozřejmě tam bylo spoustu zbraní, které se pak využívaly a samozřejmě to vedlo i k té krvavé občanské válce, která pak následovala. Na Džibulách byl vlastně dalším představitelem po Babraku Karmalovi, toho komunistického režimu. A je třeba říci, že vlastně první předpoklady bylo, že jak jsme Sověti odejdou, tak okamžitě kábulský režim se zhroutí. Nic takového se nestalo, ono to bylo děláno tím, že Sověti pokračovali v takové vojenské pomoci tomu režimu. Samozřejmě logistika a tak dále, munice to všechno dostávali, náhradní díly. A díky tomu mohli v té válce pokračovat. A je třeba také říci, že tam bylo také to, že ta opozice byla nejednotná, to znamená, že ty mnohdy ty povstalecké skupiny pak začaly více bojovat proti sobě než proti tomu režimu v Kábulu. A to všechno samozřejmě vedlo k tomu, že ten režim se dále držel, držel nad vodou. No ale všechno trvalo do té doby, dokud přicházela pomoc. Jakmile Sovětský svaz se rozpadl, vznikla Ruská federace a nový prezident Boris Jelcin zastavil veškerou. Vojenskou pomoc Kábulu. No a v ten okamžik režim skolaboval, povstalci vstoupili do Kábulu. No jenomže jakmile se dostali do Kábulu, tak okamžitě ty jednotlivé skupiny proti sobě začaly nesměřitelnou válku. To znamená, zase se to dělilo už pak nejenom podle náboženství, ale spíše podle etnicity, to znamená paštůni na jedné straně, na druhé straně uzbeci, tádžici. a de facto ti bývalí komunisté byli zejména uzbeci, tádžici, takže ti se jako spojili s těmi dřívějšími mujahediny a vytvořili tedy nový ten etnický základ vznikla takzvaná severní, severní aliance. No a proti ním zase bojovali ty, bojovali ty zejména Hekmatiár, to zase představitel té paštunské opozice a ti zase bojovali vlastně proti té severní, severní alianci. A v tu chvíli je Kábul zničen daleko více ještě než v době těch deseti let, když tam byli sovi, sověti a ty ztráty byly tehdy závratné, protože byly rozstříleny, zničeny celé čtvrti v Kábulu. Je třeba říct, že ty ztráty, co se týče lidských životů, byly tehdy byly závratné, a to všechno vedlo k totálnímu rozvratu, kdy vlastně všichni bojovali proti všem, takže vlastně taková, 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 neustále chaotická situace v tom Afghánistánu a ten, ta země vlastně nemohla nějakým způsobem mírově, mírově žít. A v tuto chvíli takového toho nejhoršího zoufalství nakonec vzniká Taliban, což je, je takové nové hnutí, které vzniklo díky pakistánské spravodajské službě, to znamená, pakistánci vlastně vytvořili Taliban, vyzbrojili, vycvičili a tam byl takový jednotící prvek té ideologie, řekněme, takového toho raného islámu, ke kterému oni se chtěli zase vrátit. A byli to vlastně bojovníci, byli rekrutováni z těch náboženských škol Madrás. Jo? A ty náboženské školy produkovaly vlastně sirotky z té občanské války, nebo z té války celkově, z té válce, války desetileté, která byla díky sovětské armádě. A pochopitelně i z té občanské války. A všichni tito sirotci a ti tí tyto lidé, kteří byli nespokojeni s tou situací, se přidávali k Talibanu, byli vycvičeni, byli vyzbrojeni, protože Pakistán tomu dal obrovské finanční prostředky, dal tomu vlastně podporu. No a v tuto chvíli Taliban začíná jakoby dobývat ten Afganistán, sjednotí nejdříve ty paštůny a jakmile paštůny jsou sjednoceni, tak de facto začínají porážet tu severní alianci a dostali se do Kábulu v roce 1996. Samozřejmě naprosto ortodoxní víra, to znamená návrat tomu ranému islámu, znamená zákony šaria, to znamená usekávání rukou za, za, jaký, za jakoukoliv krádež, ukamenování žen za jakoukoliv nevěru a tak dále, tak dále. To všechno, to všechno se aplikovalo podle těchto principů. Nakonec, nakonec, samozřejmě i všechny ty moderní prostředky, které jako moderní hudba, oblečení a tak dále, to všechno bylo zakázáno. Taliban to chtěl vrátit někde do toho středověku, konec konců islámský kalendář je trošku jiný než ten náš, na který jsme zvyklí, oni jsou o těch sedm století Jakoby pozadu, takže samozřejmě za vlády Talibanu se přesně tady tento letopočet, ten podle toho islámského kalendáře objevil z hlediska mentality nebo z hlediska těch poměrů, které tam v té době vládly. Nicméně po 11. září 2001 došlo k tomu, že, že vlastně Al-Qaida měla své výcvikové tábory v Afganistánu, samozřejmě byl tam Usama bin Laden, Taliban vlastně po, po, poskytl útočiště. Tam je potřeba říct, že tento režim byl uznán tehdy pouze s, s, s Pakistánem, Saudskou Arábí a Spojenými Arabskými Emiráty. Jo? Nikdo, nikdo neuznával. A samozřejmě Spojené státy pak hledali jaksi terč nebo prostě jakoby cíl nějakého svého útoku proti těm, kdo podnikli ten teroristický útok 11. září 2001. No a samozřejmě. Afganistán se nabídl, nebo nabízel jako první alternativa, z hlediska toho, že ty výcvikové tábory al kaidi byly na území Afghánistánu. A e, Taliban odmítl u sámi bin Ládina vydat Spojen, Spojeným státům a na základě toho Spojené státy de facto intervenovali tedy způsobem tím, že tam poslali speciální jednotky, že podpořili tu severní alianci logisticky a samozřejmě svým letectvem. No a tohle všechno nakonec vedlo ke svržení Talibanu. No a samozřejmě v tuto chvíli tam vzniká tedy a ta operace Trvalá svoboda v té, v té, době na podzim 2000, 2001, který vlastně měl za cíl stabilizovat tu situaci, vytvořit novou vládu a vytvořit takové ty demokratické poměry v Afghánistánu. To byly samozřejmě určité představy, které tam byly, nicméně Taliban de facto jakoby zmizel, no on nezmizel, on se přeskupil a Utekli ti představitelé nebo ti bojovníci Talibanů do sousedního Pakistánu, a tam se zase projevila taková dvojakost té, politice, té, té politiky Pakistánu. Že na jednu stranu samozřejmě byl v boji proti terorismu, to znamená podporoval Spojené státy americké, a na druhou stranu zase ti spravodajci a někteří vojáci podporovali vlastně ty Talibance, takže oni se mohli znovu přeskupit, doplnit jaksi logisticky. V vybavení a zase otevřít své výcvikové tábory a začít tedy svoji odbojovou, odbojovou činnost proti jednotkám koalice a samozřejmě proti té kábulské, nové kábulské. Vládě. Samozřejmě ta hranice byla tradičně neklidná, severozápadní hranice, jako vždycky historicky, to znamená tam, kde žili paštůni. Paštůni neuznávali tuto hranici, to znamená oni žili jak v Afganistánu, v Pakistánu, volně přecházeli. A samozřejmě do Pakistánu se rozšířil ten válečný konflikt, protože on se obecně bojoval v oblasti takového paštůnistánu, to znamená jak v Afganistánu, tak v Pakistánu. A samozřejmě, zejména třeba generál McChrystal, který stál v čele těch koaličních jednotek, říkal, že potřeba více radikalizovat ten boj, jak si více agresivně, více rozhodně, s použitím více vojáků, více prostředků. Nicméně kritizoval i tu politiku tehdejších lidí kolem Obamy, takže byl nakonec odvolán z funkce a, a poslán do, do zálohy. A je třeba říci, že samozřejmě ty útoky ze strany Spojených států proti těm povstalcům se vedou nejenom tedy, ne jenom tedy různými speciálními jednotkami, ale také bezpilotními prostředky, které se používají zejména v Pakistánu, kde vlastně útočí na ty, řekněme, vůdčí postavy Talibanů, samozřejmě na ty jednotlivé bojovníky. Snahou je, aby veškerou bojovou činnost na svých bedrech nesla afgánská armáda, to je vlastně cílem politiky Spojených států a količních sil, Největší nebezpečí v tom regionu je samozřejmě Pakistán z hlediska toho, že má jaderné zbraně, takže samozřejmě pokud by došlo k naprosté destabilizaci Pakistánu, tak tam by samozřejmě bylo akutní bezpečnostní riziko, kdo by se zmocnil těchto jaderných zbraní, které samozřejmě byly vyvíjeny a byly vyráběny zejména kvůli Indii, protože samozřejmě jak Indové, tak Pakistánci proti sobě bojovali a jakmile Indie vyvinula své jaderné zbraně, tak samozřejmě Pakistán zase vyvinul své, takže aby se neutralizovali vzájemně. Jsou na to různé teorie, někteří říkají, že díky tomu, že ty jaderné zbraně mají, takže teď spolu nebojovali už. Někteří říkají, že tam je nebezpečí, že by taky mohli použít, takže záleží, jak, jakým způsobem ten vývoj se bude dále odvíjet. Co se týče těch opatření, tam se některé věci nepovedly, protože Spojené státy pak od roku 2003 se už zaměřili více na Irák než na Afganistán, takže finanční prostředky byly jaksi odchýleny od Afghánistánu ve směru Iráku. A samozřejmě to se projevilo, to znamená, tam je spoustu, spoustu sociálních problémů, obrovská, obrovská negramotnost stále ještě, ale zejména, zejména nezaměstnanost a problém pochopitelně je s korupcí. Afganistán je druhou nejvíce skorumpovanou zemí na světě, první je Somálsko, třetí je Irák. Samozřejmě i z hlediska ekonomického je potřeba říct, že o tu oblast je obrovský zájem. Já jsem hovořil, že tam je obrovské množství nerostných surovin, to se stále ještě zdaleka nevyužívá. No nevyužívá se to, proto, že pokud se tam bude bojovat, tak se těžko těží a těžko se ta infrastruktura nějakým způsobem bojuje a samozřejmě využívá to nerostné bohatství státu. Nicméně takový ten euroazijský projekt existuje. Já už jsem mluvil o té hedvábné stezce, já jsem hovořil o tom, že ta Čína tam ekonomicky výrazně proniká. Samozřejmě jsou tam i zájmy Ruska a dalších, dalších zemí. Je, to takové to budování té hrvábné stezky, nebo ta snaha o to budování, zejména v podobě tedy těch železnic a samozřejmě ten Afghánistán tam zase hraje určitou roli z hlediska toho transitního přístupu. Konec konců mohl by se tam vybudovat i plynovod, ropovod, to všechno je naplánováno, nicméně brání tomu reali té realizaci stále ještě brání nestabilní bezpečnostní situace Afghánistánu. Obrovské naděje byly dávány s tím, že zemřel Umar, byl, zemřel vlastně šéf vůči postava Talibanu. Nicméně, nicméně ta snaha o to sjednocení těchto Talibanů po jeho smrti tam byla obrovská. Nicméně ti polní jako jakoby si uchovávají do značné míry autonomii a bojují, řekněme, nezávisle na vedení, protože v současné době je tam jakási krize z hlediska toho leadershipu u Talibanu. Problém samozřejmě není jenom z hlediska, z hlediska Afganistánu, problém je obecný, samozřejmě tato situace, jako je v Afganistánu, to znamená bezpečnostně nestabilní je v celé řadě dalších islámských zemí a samozřejmě největší nebezpečí je šíření těchto extremistických, islamistických sil dále, dále ve světě. Samozřejmě ten Taliban se tam snažil různým způsobem, i dneska se stále ještě snaží o, o to, aby veřejně demonstroval třeba popravy... A, dával najevo, že prostě on je řád proti chaosu nebo se snaží nastolit tu, ty zákony šaria, kterými se snaží jakoby stabilizovat ty poměry tam, které jsou rozbouřeny obrovskou korupcí a dalšími, dalšími problémy, které jsou s tím zpěty. Je třeba říci, že samozřejmě ten Taliban do značné míry ovládá ten afgánský venkov. Je třeba říci, že v mnoha oblastech vlastně jakoby praktikuje svoji jurisdikci, to znamená vyhnali ty státní úředníky nebo je zavraždili spíše a de facto ten afgánský stát jak si nemá v těchto oblastech žádnou autoritu a naopak Taliban se tam snaží jakoby upevnit tu svoji zprávu země a samozřejmě se snaží likvidovat všechny ty, kteří byli nějak zpěti, nebo jsou zpěti s tím kábulským, kábulským, režimem. Co se týče drog, tak jednoznačně Afghánistán je největším, největším producentem heroinu na světě. Je to asi 95% trhu, která, které vlastně ovládá ten heroin, který se získává v Afganistánu. Je to samozřejmě obrovský, obrovský biznis, do kterého jsou zapojeni samozřejmě nejenom, nejenom opoziční, opoziční, bojovníci, kteří tak získávají na, prostředky na svoji činnost, ale také vládní úředníci a dokonce nejvyšší představitele afgánského státu, takže tam je obrovský problém s tou korupcí, jak jsem o tom hovořil, takže ty drogy jsou prostě jakoby trvalým problémem. Afganistánu. Samozřejmě jsou protipovstalecké operace, kdy se likvidují i ty drogy, nicméně, nicméně ten problém stále stále zůstává. Co se, týče, co se týče lidských práv a dalších věcí, tak Afganistán je stále velmi problematický. Je problematický nejenom v oblasti toho, že ta opozice je takhle, řekněme, brutálně islamistická, nicméně i u těch vládních představitelů tam mají někdy problémy s tím naplňováním těch liter podle našich západních, západních představ. A samozřejmě stále jim takovým vleklým problémem je to, že ten Pakistán se stále nějakým způsobem měšuje do těch vnitřních záležitostí Afghánistánu, ovlivňuje to a samozřejmě stále je tam taková ta skrytá podpora opozičních skupin, zejména tedy Talibanu v tom, v tom boji proti koaličním silám a zejména už dneska proti afgánské armádě a policii. Říkal jsem, že vlastně geopolitickou takovou konstantou je de facto vztah mezi Indií a Pakistánem, to je klíčová záležitost, protože to vytváří právě tu rivalitu těchto dvou zemí, kdy neustále proti sobě bojovali a samozřejmě tam, tam je to takový ten vleklej konflikt o Kašmír, který tam vlastně vytváří to napětí v těch stazích mezi Pakistánem a Indií. Velkým problémem v Pakistánu jsou neustále bombové útoky, které vlastně destabilizují tu politickou situaci v Pakistánu a bezpečnostně vlastně je to velmi problematické i z hlediska budoucnosti. A samozřejmě velké nebezpečí, že vlastně to, co dneska vidíme v Afganistánu, by se pak mohlo stát denní realitou i v sousedním Pakistánu. A je to samozřejmě dáno tím, že vlastně ty kontingenty koaličních sil se neustále snižují, takže vlastně jsou na velmi, dneska na velmi nízké úrovni. Nicméně nějaké vojenské jednotky by měly dále, dále pokračovat ve svých misích na území Afghánistánu. Samozřejmě ten model afgánské demokracie je úplně odlišné, od toho, je tedy hodně odlišný od toho pojetí našeho. Formálně sice by tam existují samozřejmě volby a tak dále, nicméně svým obsahem ten model je do značné míry formální nebo odlišný od toho našeho a američané se pochvilně snaží o nějakou stabilizaci té situace a nějakým způsobem jak si udržet svůj vliv a pochopitelně přitom snižovat tedy ten kontingent těch vojáků, aby nebyl příliš, příliš vysoký. Nicméně, nicméně je zřejmé, že pokud by se koaliční síly zcela stáhly, tak je otázka, jestli by ten současný kábulský režim dále, dále přežil, protože samozřejmě ta vnitřní síla tam, Není příliš vysoká. A musíme brát v potaz, že ty další bezpečnostní rizika stále narůstají z hlediska islámského státu, protože islámský stát není pouze na území Iráku a Sýrie, ale on vlastně působí v dalších zemích, zejména v Líbii, v Jemenu, Somálsku, ale samozřejmě i v Afganistánu. A je paradox, že dneska vlastně islámský stát začíná být největším bezpečnostním rizikem i v současném Afghánistánu a dokonce je menším rizikem než Taliban, takže je snaha spíše se s Talibanem domluvit než právě s islámským státem, protože ti, ty, činovníci nebo představitelé vojovníci islámského státu jsou mnohem agresivnější a militantnější než dnešní, dnešní, Taliban. A samozřejmě tam taková obrovská hrozba pro západ z hlediska tohoto islámského, islámského státu, který samozřejmě má tedy svoje, hlavní území, na území Syrie, Iráku, kde vlastně jakoby vytvořil ten jakoby novodobý kalifát, tak jak to vlastně oni chápou. A samozřejmě tam problém jakoby destabilizace celé oblasti z hlediska nového pojetí, řekněme, těch států, jakoby překle, překreslení té mapy Blízkého východu na nové, nové, na nové subjekty. A samozřejmě tam hrozí jakási somalizace světa z hlediska nestabilní situace v těch oblastech, ať už je to Afghánistán, ať už je to Somálsko, Jemen, Líbie, Sýrie, Irák. Samozřejmě to všechno jsou velmi nestabilní státní útvary, které vlastně hrozí tím, že se dostanou do totálního chaosu, což samozřejmě vyhovuje islámskému státu, Talibanu a dalším islamistickým skupinám a pochopitelně ohrožuje to vlastně bezpečnostní situaci v dnešní Evropě. Děkuji vám za pozornost.